výlet z Hluboké nad Vltavou do Českých Budějovic po cyklotrase 11 na Českobudějovicku. Začátek výletu, cyklosměrovník Hluboká nad Vltavou, konec výletu, cyklosměrovník České Budějovice u mostu pro pěší. Vltava potoku. Vltava protitoku, v pozadí jez a zdymadlo Hluboká nad Vltavou. Thank you.
zámek Hluboká nad Vltavou. Alespoň nakoukneme.
zámecký park. Zámek Hluboká nad Vltavou. Alšova, Jihočeská galerie. Zámecký park. Výhled na Munický rybník, Blanský les a v pozadí Šumavu.
zámek Hluboká nad Vltavou. Zámecký park. Alšova, Jihočeská galerie.
9 na cyklotrase 11. Výklenková kaplička svatého Jana Nepomuckého. Výletní loď Marše.